Dobrý den, vítám vás u dalšího občasného týdeníku a tentokrát budeme slavit. Naše Koncech penzijní společnost a produkt Zenit mají 10. narozeniny. Na penzi s námi spoří více než 150 000 klientů, kterým spravujeme téměř 17 miliard korun společně v transformovaném fondu a Koncech rodině účastnických fondů. Ze všech si dovolím vypíchnout dva. Dluhopisový účastnický fond, jediný fond s výhradně překvapivě dluhopisovou strategií na našem trhu, který i v nelehkém období prokazuje velmi slušnou výkonnost a aktuálně z našeho pohledu i zajímavou příležitost. Tím nejlepším, čím se v nabídce můžeme hrdě pochlubit, je náš GLAC, globální akciový účastnický fond, ve kterém spravujeme našim klientům již téměř 7 miliard korun a je největším akciově zaměřeným účastnickým fondem na trhu. Zároveň je to od jeho založení do dnešního dne úplně nejvýkonnější účastnický fond na trhu. Jako jediný ve své desetileté historii dosáhl od založení na výkonnost 100% a zatím největší výkonnosti od založení bylo dosaženo dne 16.11.2021 a to skvělých více než 114%. Jeho kvality prokázalo i uplynulé složitější ekonomické období, kdy jsme ve srovnání s trhem dokázali lépe uchovat hodnotu naspořených peněz. Oceňován je i odborníky, kdy v anketě Zlatá koruna byl náš GLAC oceněn za 10 let celkem 6x. Jednou stříbrný a 5x zvítězil. Naším největším závazkem do dalších let je dosahovat skvělých zhodnocení svěřených peněz a nejlepší odměnou nám bude o trochu lepší finanční podzim života našich klientů. Tak na Zenit a penzi.